Plánuju motorkářský sraz a to pro všechny lidi, co mě sledujou a samozřejmě kohokoliv jiného. A to jestli vezmete tátu na motorce, který absolutně neví, kdo jsem, je úplně jedno. Čím víc motorek, tím líp. Všechny informace o tomhle srazu najdete v mém kanále. Začne na něj kliknout, jmenuje se Srazy a tam je chat, kam přidávám nějaký behind the scenes z mých videí. A hlavně ten kanál tam je z toho důvodu, že když bude nějaký takovýhle sraz, tak vám to přijde jako oznámení a nemusím dělat videa. Takže jo, víc info o srazu je tady v tom kanále. Určitě se podívejte, budu rád, když dorazíte. A jestli mě ještě nesledujete, dejte follow.